Já bych dneska zase začal kvízem. Dneska ale už budovaný bude, takže pozor. Takže nastavení 20, jo. Dáme 15 vteřin, 10 otázeček. Ještě stlumím. Co se týče toho kvízu, tak jak jsem říkal, ode dneška tam budou otázečky z minulých přednášek, protože na minule jsme se toho moc nenaučili, tak jsem tam dal otázečky, ti z vás, kdo viděli to video o herní historii, těch 90 vteřin, tak si dneska uděláme takovou poznávačku z 10 her, které se objevily v tom videu. Takže čeština, dáme si to bez kategorií, bude to teda bez kategorií, bude tam jenom 10 otázek a já doufám, že jsem všechno nastavil správně. Jo, musíte být na Eduromu a link je tady. Je to teda doufám přes Edurom, ale myslím, že jo. Jinak za účast máte jeden bod a kdo bude mít první tři místa, tak má pak ještě jeden bod navíc. Je to napsané i potom v požadavcích, respektive na webu. No, nejsou. To já musím tady, já tady mám scrolling, takže já to pak ještě na konci odscrolluju. Byste měli jistotu, že jste tam všichni, takže dáme tomu ještě půl minutky. Ještě někdo se připojuje? Jo. Jo, vždycky, když se někdo připojí, tak se mi to posune dolů, ale... Tak jsme všichni. Jo. Tak ještě počkáme chvilku. 27 lidí, kolik vás tu je? Určitě je víc než 27. Tak ještě půl minutky. Tak ještě někdo? Nebo jsou všichni? Já to ještě jednou odscrolluju. To pak ještě nějak zkusím upravit, aby tam byli všichni vidět na jednom screenu, ale... Tak. 29 hráčů. Tak. Je to teda bez kategorií. 10 otázek, 10 obrázků, 10 her. A všechny hry jsou z toho videa, co jsme si pouštěli minulé. Tak, Rayman Legends, výborně, skoro všichni. Tak už nafunguje i scrolling až do konce, 5 stránek. Další obrázek. Tak tohle vyšlo, myslím, že 2 nebo 3 roky zpátky. 2 roky zpátky. Tak, It Takes Two, kooperativní hra. Tak, třetí otázka. Tohle je pro změnu jedna z prvních her. Rok
57, 58. Tak, je to tennis for two. Ty ostatní hry byly o něco starší. Ne, mladší. Konec 50. začátek 60. let. Tak, tohle byla jedna z... Tohle bylo možná první FPS-ko vůbec. Tak, Maze War. No, možná budou skoro všichni na prvních třech místech. To se taky může stát. Tohle je zase jedna z klasik z PlayStationu, na PlayStation jedničce. Tak, je to Wipeout, Ace Speeder byl pro Windows a F-Zero byl pro Game Boy Advance. No, máme tři lidi na prvním místě, výborně. Body za čas ještě nejsou, ale možná to v průběhu semestru doděláme. Tak, je to Half-Life. Tady si někdo nevšiml tamhle ty instalace, co tu máme připravenou na noc vědců. Tohle byla pro změnu jedna z prvních adventur, kterou si nechala na zakázku vyrobit firma IBM. To už se nedá změnit, bohužel. Vždycky máte jeden pokus na hlasování. Tak, King's Quest. Tady už pár lidí zaváhalo. Takže máme dva lidi na prvním místě. Hra od Billa Wrighta. Rok 1990 možná. SimCity C-čko. Ještě bychom se mohli přidat, jak se odpovídalo procentuálně. To možná do příště stihnu. Dvě otázečky. Tohle byl jeden z možná úplně první hit firmy Activision. Tak, Pitfall. Jill of the Jungle byla dosovská hra a ta třetí hra, co tam byla, ta byla taky pro DOS. Tak, poslední otázečka. Ještě než to pak skončíme, tak jakmile ta hra skončí, tak na mobilu se vám potom objeví se vám tam přihlašovací řetězec, měly to být 4 písmena, a to mi potom napíšete na Discord. Já si vás pak zapíšu i s těma bodama. Takže pak to nezavírejte, počkejte, dokud tam nebudete mít ty čtyři písmenka. Někdo neodpověděl správně? Teda. No, tak máme 1, 2, 3, 4, 5, 6 lidí na prvních třech místech. Tři lidi na prvním a na třetím. Jeden člověk na druhém a dva lidi na prvním místě. Výborně. Tak jo? Tak. Dva lidi odpověděli třikrát správně. Jo.
Tak, já se přepnu zase na přednášku. Jo, ale musím ještě spustit nejdřív ten, tohle je klient, tohle je host. Tak. Ten kód tam máme posledně, když nejsme na prvních třech místech. Jasně. Ono je to tak, že za účast máte jeden bod a první tři místa má ještě jeden bod navíc. Na Discordu mě do DMK. Jo, to jsem taky neřekl, potom napište mi to, prosím, do DMK. Já jsem si právě preventivně vypl Discord, aby mi tady pak neskákaly notifikace během přednášky. Tak, už to mělo naběhnout. No, ještě mobil. Ještě mobil. Jo, ještě prosím jméno a příjmení taky, protože já nemám mapovátko mezi Discord přezdívkou a vaším nicknamem, takže to je tak další věc. Tak já dneska zkusím ovládání přes gamepad, jsem zvědavý, jak mi to půjde. Na Discordu mám tam svoje jméno, Adam Vesecký, přímo v tom APH Games. Tady mám Dodo. Tak to je ono, no. Ale u toho na tom serveru APH Games tam mám přímo svoje jméno. Tak, ještě nějaký dotazy? To pak můžeme klidně pořešit ještě o přestávce. A podíváme se na první přednášku, nebo druhou přednášku. Řekněme první přednášku o nějakém topiku, druhou přednášku vůbec. Jsme měli minulé tu nultou přednášku. Já se musím vzpomenout, jak se přepíná slide. Asi triggerem? Jo. Takže, dneska se budeme bavit o hrách, uděláme si takový průřez herní historii a pak si popíšeme, řekneme si něco málo o herních mechanikách, ano? Ty slidy z minula jsou na aphgames.cz a tam nahoře je sekce kurzy ni-aph. Já to pak ještě budu vždycky dávat na Discord ten link, přímej. Jo, ale počkat. Já tady nemám prezentační mod. To by bylo moc jednoduchý. Tak, co to jsou hry? Ona existuje vědní disciplína, která se jmenuje ludologie a ta se vyloženě zabývá hrama jako takovýma, pak je ještě teorie her, ale to je spíš vědní disciplína aplikované matematiky. Ludologie se zabývá obecně tím hraním a i s návazností na historii lidské civilizace. Obecně neexistuje žádná ucelená definice těch her, každý má svoji vlastní definici, když jsem poprvé otevíral ten předmět, tak tam těch definic bylo asi 12. Teď jsem to skrohnul na 4, takový asi nejzajímavější. Jesse Schell, profesor, který napsal krásnou knižku Art of Game Design, říkal, že hra je něco, co hrajeme. Tady se nám v překladu ztratilo slovo game a play. Ví někdo, jaký je rozdíl mezi slovy game a play? Ne, jako sloveso. Game taky může být sloveso. Je to z hlediska správně. A ještě je tam nějaká jako vzájemná souvislost. Něco je podmnožina toho druhého. Když se podíváme, tady mám takový krásný video. Ne. Tohleto. What? Případně ještě tohle. Max, get it, Max. Tak a teď, co je game a co je play? Game je to, co má pravidla. Prosím? Game je to, co nutně musí mít pravidla. Ano. A co je teda play? Člověk si může hrát. Jo. Já bych řekla, že game je to, co hrajeme, a ten play, tak to je to chování vlastně.
Může to tak být? Ono záleží, jak to ten hráč... Který se jmenuje Play. Ano. Ale game to je jako... Game je vytvořená někým s nějakým záměrem, kdežto ten play je něco, co může jako být součástí té hry, ale zároveň jako přirozenou cestou. Game je nějaká konstrukce, která má vlastní pravidla. Play je vlastně jako přirozený. Jo, play je spontánní aktivita. Vložně jako je důležité ještě to slovo spontánnost. Play je něco jako když si člověk hraje, nebo když si člověk hraje se psem. To, co bylo s těma psama, tak může být game a může to být i zároveň play. To záleží, jak to zase ty psi chápou. Záleží taky na těch hráčích. Obecně ta game musí mít nějak, nebo měla by mít nějaký pravidla. Ale jestli ty pravidla ty hráči dodržou nebo ne, tak to už je další věc. Play, ano. Ale to už je zase trošku jiný kontext. Ono taky spousta věcí potom je smrštěných do jedné definice a je v tom trošku zmatek i napříč různými jazyky. Nicméně z hlediska toho ludologického principu play je spontánní aktivita a game je možná podmnožina toho play, která ještě má navíc ty vlastní pravidla. A Jesse Shell říkal, že jednak je tam nějaký prvek zábavy, je tam prvek překvapení a zase je tady slovíčko fun a pleasure. V podstatě my můžeme říct, že to je to samé. Máme z toho nějaké vnitřní potěšení a baví nás to. Hlavně dominuje tam nějaký element překvapení. Další definice, Greg Kostikian, to je, myslím, že autor deskovek, nebo byl to autor deskovek, hra je interaktivní struktura endogenního významu, to znamená, že má nějakou vnitřní příčinu, která směřuje hráče vstříc nějakému cíli. Hry jsou, jsme mohli říct, cvičení kontrolních systémů, ve kterých dochází k nějakému konfliktu mezi několika stranami, silami, dochází tam k nějakým, jsou tam definovaná nějaká pravidla a na konci je nerovnovážný výsledek. To znamená, ta hra začala v nějakém rovnovážném stavu, což jsou třeba šachy, které začínají v rovnovážném stavu, každý má stejný počet kamenů a ten výsledek je nerovnovážný. To je třeba typický pro takový ty zero-sum strategie. Ano? Znamenalo by kvůli téhle definici, že třeba Minecraft není hra? Hra simíci. Podle téhle ne. Žádná z těch definic nepokrývá 100% her. No, bohužel nemůžeme to definovat tak, aby to platilo úplně pro všechny, proto těch definic je takové množství. Tady třeba ještě Galloway říkal, že hra je aktivita, která je definována nějakými pravidly, ve kterých hráči se snaží dosáhnout nějakého cíle. Kdybychom si vzali všechny různé definice, ať už z Wikipedie, nebo i z Redditu, z Quory, z různých portálů, nebo z různých knih, tak zjistíme, že tam dominují určitý výrazy, nebo klíčové slova, jako je zábava, konflikt, výsledek, aktivita, cíl, překvapení, volba, pravidla. Takže ty hry v podstatě slouží hlavně pro zábavu. Je tam nějaký prvek té zábavnosti. To si řekneme ještě za chvilku, až to budeme odlišovat i od těch řekněme, softwarových aplikací. Ty hry mají samozřejmě předobraz v reálném životě. Hry jsou mnohem starší než počítačové hry, nebo obecně hry a ten prvek zábavy. Když to počítačové hry, tam s těmi předobrazy je to mnohem složitější, protože teda počítačové programy, tam je to u těch předobrazů složitější, protože spousta počítačových programů ten předobraz v reálném světě nemá. Tak, tady jenom velice, velice rychle historie hraní. Jo, já se ještě zapnu tady takhle jako virtuální ukazovátko. Takže, když se podíváme na tenhle takový pseudograf, tak zjistíme, že ty počítačové hry skutečně zabírají neuvěřitelně malý ždíbeček v té historii lidstva nebo historii lidské civilizace. Ty hry, tady například Senet, oni vznikly ve starém Egyptě, v Mezopotámii, byly to původně deskové hry, pak teprve přišly míčové hry, respektive tahleta hra, teď nevím, jak si se to čte, Chatali, to je aztécká hra, tak to je nejstarší doložená hra, která se týká nějaký kolektivní aktivity s míčem, ve který dominuje ten míč.
Pak vznikly olympijské hry v dávném Řecku, díky kterým víme různé letopočty, protože od těch olympijských hry se pak odvozují v těch kronikách všechny různé další historické události. Bylo to někdy v roce 770, teď nevím, jestli 6 nebo 7 před naším letopočtem. Tohle je čínská hra, to je, myslím, první hra, která svými pravidly připomíná fotbal. Ne, že by se z ní fotbal vyvinul, ale je to hra s velice podobným pravidly a jedna z těch nejstarších, nebo možná nejstarší vůbec. Tohle je předchůdce šachu, který vznikl v Indii. Karetní hry, ty vznikly v Číně někdy v 9. století z toho důvodu, že se rozvíjely se různé technologie, jak tisknout na dřevo. Ve středověku v Evropě zase převažovaly takový ty různý zábavný rytířský turnaje, ze kterých se pak vyvinul wargaming, ten vznikl v Prusku někdy v 19. století. Jestli znáte George Wellse, co napsal mimo jiné Válku světů nebo Stroj času, tak to byl jeden ze zakladatelů toho wargamingu a wargaming obecně ten se zase vyvinul z šachu, z šachových her, že to byla nějaká, to dneska v těch počítačových hrách to vidíme hlavně u těch real-time strategií. Vyloženě ten princip toho wargamingu, že máte několik hráčů a oni posouvají různé frakce na tom stole. Takže toliko v rychlosti k historii hraní vůbec. A možná jsem ten slide měl moc brzo, a to jedno. Tedy se podíváme ještě na ty počítačové hry a zkusíme si je oddělit od těch počítačových nebo softwarových aplikací. Jak bychom definovali počítačovou aplikaci nebo softwarovou aplikaci? Běží na počítači, ano. A čím se liší od počítačové hry? Ono technicky počítačové hry jsou počítačové aplikace, ale z hlediska toho principu je to trošku jinak. Aplikace může být taky interaktivní. Jo, nemusí být nutně interaktivní, převážně nejsou interaktivní. Ano, a co je primárním cílem aplikace? Ano, ano. V podstatě delegovat to, co můžeme, na někoho jiného, primárně na ten počítač. Takže počítačová aplikace, program, který pomáhá uživateli provést daný úkol. Není tam ten prvek zábavy, je to nějaká užitečnost, je nám užitečný. Počítačová hra je zase interaktivní program, kde je primárním prvkem zábava. Většina her samozřejmě je interaktivních, ale v těch dávných dobách, kdy vznikly textové adventury, tak tomu tak nebylo. Ty počítačové hry vypadaly podobně jako programy. Byly to zkrátka nějaký kusy textu, kam jste psali příkazy, otevři dveře, změň vejdi do místnosti a tak dále. Takže nemusí být nutně interaktivní, nicméně ta interaktivita je jim velice, velice blízká. Interakce? Že s tou hrou můžu nějak komunikovat? Není to skoro to samé, jako kdybych tam klikala na dveře a říkala, Teď jsem myslel takovou tu interaktivitu, jako lidem interaktivitu, že tam dochází k okamžitému feedbacku. Gamifikace, to je taky krásný název. Gamifikace. Víte, co je gamifikace? Nemusí to tak být? Zavedení herních prvků do neherního prostředí. Jasně. Tady vznikly takový zajímavý náborový kampaně, nevím, jestli jste zaznamenali kampaň od České spořitelny. A nevím, jestli to tady mám vůbec pouštět, ale... Mám to tady vůbec? Jo, mám to tady. Dobrý den. Dobrý den. Jaké je vaše nejvyšší dosažené vzdělání? Bakalář. Mám MBA. A navazující biznisový kurz. Vysokoškolské. A co nejvyšší dosažený level v nějakém RPGčku? RP... Prosím? RPGčko, to je ta bazooka, ne? Jsem na 80 webovku. No... Já teda hraju spíš FPSka. Takže hrajete hry? Hry jsou pro děti. Můžu se jenom zeptat, jak to souvisí s tou pracovní pozicí? Hraní her. Prokazatelně tříbí vlastnosti jako trpělivost, postřeh, práci pod tlakem a strategické myšlení. A hry jsou ztráta času. Single nebo multiplayer? Máme s klukama takovej klan, takže multiplayer. PC nebo konzole? Oboje.
Kde se vidíte za 5 let? Rád bych vedl nějaký tým. Zkušenosti už mám z LOLka. Tak gratuluj. Jo. Silnější v gamingu, silnější i v životě. Česká spořitelna. No. Pak je tady ještě, to samý zavedl Lidl někdy před rokem, to radši už pouštět nebudu. V podstatě ta gamifikace je o tom, že vezmete to, co je typický pro hry a implementujete to v prostředí, který pro ty hry typický zase není. Je to například, jestli jste někdy jezdili Volkswagenem, tak spousta z těch aut má v palubním počítači takový programek, že když jezdíte ekologicky, tak vám tam rozkvete taková kytka. Že čím jezdíte ekologičtěji, tak tím víc vám potom bude kvést. Pak byly různé soutěže, nebo říkalo se tomu Speed Ticket loterie, myslím, že někde ve Stockholmu, že když jste, ty lidi si uvědomili, že spousta záležitostí, na které narážíme v té dopravě, tak ty řidiče potrestají, když něco poruší, ale nikdo je neodmění, když něco dělají správně. Takže ty řidiči, kteří přijeli na zelenou, tak je to zařadilo do nějaké loterie a z těch pokut od těch řidičů, kteří jezdili na červenou, se pak z té loterie vybrali vítězi a proplatili se jim nějaké odměny. Takže statisticky asi o 68% klesla nějaká ta řekněme, porušování těch pravidel silničního provozu, když tam zavedli tuhle záležitost. Co se týče té spořitelny, já bohužel neznám nikoho, kdo tam teď pracuje, ale byl jsem tam sám na pohovoru asi před 7 lety. A sám jsem tam otevřel, nebo jsem se na tom pohovoru snažil otevřít ten pojem gamifikace, nesetkalo se to úplně s pozitivní odezvou. Pak si ještě ukážeme nějaké ukázky, jak na to nalížela vůbec ta česká společnost v 90. letech a nebo na začátku tisíciletí. V podstatě ta gamifikace není o tom jenom, že potom uspůsobíte tu náborovou kampaň, ale je to i implementace těch prvků té hravosti přímo do toho firmního prostředí, jako je třeba treasure hunting, nějakým způsobem i osvěžit onboarding experience, udělat nějaké to levelování a tím hlavním prvkem je potom jednak motivace, ale i takový ty achievementy, které pro ty hráče nebo pro ty uživatele toho můžete připravit. Ono se to samozřejmě prolíná i v těch aplikacích. Habitika to je turučko, kde máte svýho avatara. Už to je poměrně stará aplikace, asi 5-6 let. A když si tam pak do toho turučka, nebo kromě toho turučka, tam máte i různé denní události. Když jste byli někde ve fast foodu, tak tomu avatarovi ubude zdraví. Když budete na jogu, tak mu to zdraví zase přidává a podobně. Takže je to i taková, řekněme, motivační apka, kterou můžete používat jak v rámci to-do listu, tak v rámci nějaký evidence denních aktivit. GetherTown to je zase meetingovka nebo meetingování ve virtuální prostředí v pixel artu. Ta byla hrozně populární během covidu. Já jsem si tenkrát udělal takovou malou analýzu. Asi 12 firm se tím zabývalo. Během covidu to bylo nesmírně populární a bohužel asi 80% z nich už neexistuje, takže vždycky, když se neskete nějaká příležitost, tak vznikne spousta zajímavých nápadů a konceptů, ale většina to období nepřežije, protože pak už zase klesl zájem o to stýkat se online. Ale GetherTown pořád existuje, myslím, pořád to běží. Takže, co se týče jenom toho rozdílu mezi hrami a aplikacemi, počítačové hry nejsou aplikace, ale ta hranice mezi nimi je tenká. Jsou počítačové hry, které zároveň se dají použít jako aplikace, což jsou třeba různý simulátory. A pak jsou různý počítačové aplikace, které se dají používat jako hry, což je třeba případ té habitiky. Nicméně z hlediska softwarového návrhu jsou tam určitý rozdíly, a to si řekneme pak zase někdy příště. Z hlediska implementace je tam hraje hodně důležitý prvek ta interakce a interaktivita, protože je tam ty hry jsou víc modulární. Spousta věcí se nedá zadrátovat přímo do kódu. Tady máme takovou technickou definici. Počítačové hry jsou interaktivní simulátory běžící v reálném čase. To zase neplatí zdaleka pro všechny hry. Jsou hry, které neběží v reálném čase.
To jsou různé tahové strategie, kde to musíte odkliknout, abyste provedli další tah, a aby se počítač mohl zamyslet. Třeba i šachy takový nejsou. Někdo dokonce zkoušel vytvořit, byl takový projekt, jmenoval se to Real-Time Chess, že jste do šachu přidali jednu jedinou nebo upravili jedno jediné pravidlo, že ty šachy běžely v reálném čase, a najednou to úplně změnilo celý ten koncept toho hraní a stalo se z toho nesmírně dynamická hra. Takže... Šachy v real-time čase, že můžete hrát prostě pořád, nečekáte na soupeře. Jakože teda prostě mám jenom tu šachovnici a ty figurky a prostě se má jako... Jo, jo. A ten počítač za vás vyhodnocuje pravidla a sbírá potom ty figurky. Takže... Když si to vygooglíte, možná najdete tu aplikaci. Mně se to vyloženě real-time chess. Bo Kung Fu Chess? Jo, tak Kung Fu Chess. Tak, herní žánr, jaký máme herní žánry? Arkádovky, těmi to dá se říct začalo. To jsou takové ty hry typu vložíme minci, můžeme rovnou hrát. Z hlediska těch moderních her je to třeba Trackmania a hrozně populární. Takový ty hry zkrátka, kdy člověk přijde unavený domů a může rovnou začít něco hrát, nemusí se zdlouhavě dostávat do kontextu, kde skončil a co má v inventáři za předměty a podobně. FPSka. Když se podíváte pozorně na to, ještě na to video, tak zajímavé je, že ty FPSka jsou právě takový ty hry, které jednak pořád dominují tomu průmyslu, a spousta z těch pokrokových her právě jsou ty first person střílečky. Je to i z toho důvodu, že až někdy do roku 2005-2006 možná, tak hry byly hlavně doménou mužské části populace. A dneska už je to zase jinak, dneska je tam mnohem větší diverzita. Můžete vidět i 70-letý babičky v metru, že si hrajou nějakou tu hyper-casual hru. Nicméně před 20 lety to takhle vůbec nebylo. Ta diverzita mezi těmi hráči je dneska úplně na jiný úrovni. Platformery, to jsou, nebo hopsačky, to jsou zase takové ty hry, kde skáčeme. O tom se krásně rozepsal Jesse Schell právě v té knize Art of Game Design, který už evolučně to připodobňoval, nebo evolučně mluvil o tom, o té potřebě toho homo sapiens pořád skákat. Proto třeba nejsou hry, kde bychom se plazili, nebo kde bychom plavali, těch her je mnohem míň. Spousta z těch her je hlavně o tom skákání. Adventury, to jsou hry, které jsou řízené, nebo kde převažuje ta příběhová část. Pak jsou různý ty puzzle hry. Tetris třeba, to je vyloženě crossover mezi puzzle hrou a arkádovkou. RPGčka. Ví někdo, kdo byl první RPGčko? Na počítači teda. Ta hra se jmenovala Rogue. A myslím, že vznikla někde v jaderné elektrárně. Jo. A tohle byla vyloženě hra, která definovala ten žánr. A je to teda textová hra, nebo má velice skromný grafický rozhraní, ale je to z dnešního pohledu, bychom tomu řekli dungeon hra, kde sbíráte ještě předměty a můžete interagovat s animáky. Máte tam animáky, ale všechno je to v textovém módu to běží. To byla hra posazená do období, myslím, že z nějakého fantasy středověku. Vzniklo na tom počítači, který řídil samozřejmě ten reaktor. Takže oni tam měli jednou ročně den, takový sváteční den, kde tam mohli přijít rodiny těch zaměstnanců, a oni pak ukazovali na těch počítačích, co tam všechno může běžet. A ta hra byla jednou z těch expozic, kterou tam měli. Strategie dominovaly hlavně, řekněme, konec 90. let. RTSka jsou teď už možná 5-6 let na ústupu, ale na konci 90. let zažívaly žně simulace, simulační hry. Tady máme Harvest Moon, hra jednoho člověka, o tom taky možná bude řeč. Jo, pardon, Stardew Valley. Harvest Moon byla hra, od které to bylo odvozený. Sportovní hry,
jako FIFA, NHL, závodní hry, bojové hry, to je zase záležitost spíš konzolí než PCček a sandboxy. Kam právě spadá třeba Factorio nebo Minecraft. Sandboxy jsou pro mě typický to, že si tam můžete víceméně dělat, co chcete, že tam těch omezení je velice málo. Tak, to se týče herních kategorií, se ještě podívám, jestli jsem vám nechtěl pustit ještě nějaký video, ale... Ne, to až potom. Takže máme AAA hry, indie hry, casual hry, hyper casual hry. AAA hry to jsou většinou hry s masivním budgetem, o tom bude ještě řeč na poslední přednášce, až se dostaneme k designu. Indie hry, hry se skromnějším budgetem, může vytvářet jeden člověk, dva lidi nebo sedm lidí. Taky není tam není striktní definice nebo rozdíl mezi indie hrou a AAA hrou. Například Kingdom Come Deliverance, tak na některých portálech se pořád ještě prezentuje jako indie hra, byť už před pár lety se to dávno překlenulo do toho, řekněme, do té AAA kategorie. Casual hry, to jsou ty hry, které můžete hrát tak nějak jako v pohodě doma nebo v metru. A hypercasual, to jsou opravdu takové ty jednohubky, jako který většinou ani nemají komplexní grafiku. Typu Tetris, Blockbuster, a Bubble Shooter a podobně. To se týká hlavně teď domény mobilních her. Tak, další rozdělení kategorii herní prostory. Máme 2D-čkový hry samozřejmě, máme izometrické hry, které mají těch úhlů je poměrně dost. Je to někde mezi 104 a 135 stupni. Není to taky pevně definovaný. Zkrátka se na ty hry nahlíží z boku v rovnoběžnou projekcí. Pseudo 3D to byly takové ty různé hry typu, se tomu říkal raycasting, kde to vykreslete po řádcích nebo po sloupcích. To samé platí pro ty voxelové enginy, případně pro hry jako Doom nebo Duke Nukem, ty taky nejsou klasicky 3D. Si můžete třeba v Doomovi všimnout, že v Doomovi, aspoň v tom klasicky, nemáte nikdy patra. Můžete chodit po schodech nahoru a dolů, ale nikdy nemůžete mít dvě patra nad sebou. Ale projektily se můžou hýbat hore dole. Ano, projektily můžou. Kvůli projekci mám, že tam byl ten technologický problém, proto nejsou ty po schodě. To bylo problém, to bylo díky tomu engineu, že na to nebyl stavěný. Například ve hře Duke Nukem, tak tam existovaly různé triky, že jste tam měl teleport. A když jste chtěli jít nahoru po schodech, tak jste se teleportu na úplně jinou část mapy, která představovala to patro nad váma. O tom by vám mohl udělat celou přednášku Honza Matoušek, protože on si vytváří vlastní takový retro engine. Má to i na svém YouTube kanálu, takže se na to můžete mrknout. 2,5D. To jsou třeba 3D hry, které mají omezený stupeň volnosti, to znamená, pohybujeme se zleva doprava, nahoru dolů, ale nevidíme se z pohledu té první osoby. Je tam zkrátka ta kamera vázaná. A klasický 3Dčko. Ještě jedno, takže ten mezi pseudo 3D a 3D je... 3Dčko se vyloženě topologicky odehrává ve třetím rozměru. Když to pseudo 3D, třeba tady ten příklad, tak to je hra, která běží v modu, on se tomu říká raycasting, a tam je to na nějaký dvojrozměrný ploše a vykresluje se to po řádcích. V případě závodní hry se to vykreslovalo po řádcích, takhle, že jste každý řádek vykresloval zvlášť a mělo to různý omezení. 3D hry se vykreslují po objektech. Tam máte hlavně polygony. Když to pseudo 3D polygony neobsahovalo. Až na nějaký skromný výjimky typu Shadow Warrior, tak ten měl voxely. Aspoň na nějakých místech. Pseudo 3D, takhle. Ne, ta mapa není postavená na polygon, není to polygonální mapa. To, jestli tam máte třeba polygon v rámci nějakého malinkého objektu, může to tak být, ale ty mapy nemůžou být polygonální. Takhle, jako to, co vám tady říkám, to není vytesený do kamene. Jo? Tohle není... Jasně. Tohle není lineární algebra, tady nejsou ani věty, ani asi definice. Asi odpověď jednoducho by bylo, že je tam čistě na pipeline vykreslování. No to může být i ve 3Dčku, tam můžete mít softwarové vykreslování. Teoreticky. Nebo v Blenderu si můžete vykreslit softwarově na CPUčku nějaký 3D model.
Tam jde o to, že to 3Dčko vyloženě má nějakou 3D topologii. Euklidovskou většinou, pokud tam nemáte teleporty. Když to tady, třeba v případě toho Duma, tak Dum je vlastně dvojrozměrný, akorát ten třetí rozměr tam přidává ten vykreslovací engine. Já myslím, že asi chápu, že jako prostě, když mám normálně 3D, tak tam mám prostě namodelovaný nějaký objekty, který se tam vykreslejí. A když mám tu pseudo 3D, tak ty objekty jsou v podstatě jenom flat obrázky, který když bych si nějak otáčel v tom prostoru, tak akorát mi to natočí ten flat obrázek. Jo, to je taky typický pro ty pseudo 3D objekty, že tam jsou, s tomu říkám, že billboard, že tam máte... Kdybych třeba tak... zatočil tím autem, tak tu palmu by to prostě jenom natočilo a pořád by, jako by to byl ten samý 2D obrázek, který jsem měl. Jo, to je pravda, ale tohle můžete mít i ve 3Dčku. A jsou i nějaký indie hry, které to takhle dělají, že všechny ty, většina těch objektů, které tam jsou, tak jsou jenom, jsou to sice obdélníky, ve třetím rozměru, ale vždycky jsou natočený k vám, ke kameře. Jo, to už bychom pak zabíhali do nějakých vyloženě dost specifických definic, ale pointem tady toho slajdu je jenom odlišit ten koncept mezi tím pseudo 3Dčkem, který existoval ještě před poligonálním 3Dčkem, před tím rokem 96, než přišly akcelerátory, a tím 3Dčkem, co známe dneska. Tak, evoluce počítačových her. Tady je krásně vidět jedna důležitá věc. Kam jsme se dostali od roku 1990 do roku 2000, že tady vznikl takový jako obrovský evoluční skok, kdy rok 90 jsme otvírali tady tím hrou Prince of Persia na PCčku. Ono to myslím, že původně šlo pro Apple 2, už si nepamatuju. A v roce 2000 jsme měli hry jako Half-Life, Unreal Tournament, plně ve 3Dčku, v poligonálním vykreslování, a když se podíváme, co vzniklo před 10 lety od teď, dnes před 10 lety, tak to byly hry jako Skyrim, GTA 3, takže tam zas až takový rozdíl není. Nicméně mezi rokem 90 a 2000 to překlenutí bylo ohromné. Tady asi nejzajímavější technologický pokrok mezi tím rokem 90 až 2000, kdy vznikly každý rok úplně nový stroje, nové technologie. V roce 90, když jste si koupili počítač, tak počítač stál aspoň v západních Čechách stejně jako dvoupokojový byt. Garosonka stál nějakých 40 tisíc, počítač stál i s programem 50, možná víc, pokud jste chtěli tiskárnu ještě k tomu a další periferie. Takže počítače tenkrát spousta lidí nemělo ani nepotřebovalo, ono bez internetu to nenabízelo žádný extra hodnoty oproti třeba kalkulačce nebo oproti psacímu stroji. Takže hraní na začátku 90. let, aspoň v Československu nebo v bývalých zemích východního bloku, v podstatě ve všech, od Polska až po Lotyšsko, tak tam převažovalo to PCčko, jednak z toho důvodu, že se sem ty konzole nedostaly v 80. letech, ale začalo se to etablovat až někdy po roce 93-94, kdy ty počítače byly o něco víc dostupný. Tak, tady máme další milníky herní historie. Takže jenom v rychlosti. Většina těch věcí je i poznamená na tom videu. Pongem to tak nějak začalo, není to samozřejmě ani první počítačová hra, není to ani první arkádovka, ale Pong byla první masově vyráběná arkádovka. Pak přišla firma Atari, vznikly další arkádovky. Oni ty 70. leta nebyly zas až tak zajímavý, to jsme se tak nějak plácali, protože to byly nesmírný hardwareový omezení, všechno bylo extrémně drahý, ty hardwary byly uspůsobený vyloženě těm hrám, které se na nich hráli. Ten největší boom nastal až po těch 80. letech, kdy přišel jednak Commodore, kolem něj se vytvořil obrovský kult. U nás teda ne, u nás se existovalo pár nadšenců, kteří to měli z Tuzexu a stýkali se na brněnské přehradě, nicméně u nás jel hlavně JZD Slušovice, československý počítač a pak případně Atari, ale většina lidí vůbec počítače neměla. PCčko vzniklo už v roce 81, nicméně ten největší boom PCčka nastal až se hrou Doom nebo ještě pár let předtím, protože do té doby PCčko zaostávalo za těma konzolema. Nintendo na tom bylo zajímavě, Nintendo mělo etablovanou
tu kulturu, předávali si zkušenosti z generace na generaci, na generaci už v 80. letech, takže spousta z takových těch, takových těch základních herních mechanik, jak tedy vlastně fungují, tak se opírají o první hry od Nintendo, jako je Zelda, Super Mario, protože kdo vytvářel hry pro písničku, tak to vůbec nebyly, zdaleka to nebyly žádný větší firmy, byly to většinou jednotlivci nebo malé skupinky lidí, co vytvářel hry pro písnička. Nintendo už od roku, od začátku 80. let, tak mělo poměrně dobře našlápnuto. Měli i zkušenosti z karetních her, kterým se věnovali ještě 50 let předtím. Takže v 90. letech pak přišly 3D akcelerátory, krásná hra Nokia Snake a story-based FPS Half-Life. Half-Life byla jedna z prvních FPS, která už měla nějaký příběh. Tenkrát lidi z ID Software, kteří byli ve spojení s lidma z Valve, to tenkrát hejtili, že říkali, že to nemůže vůbec projít FPS, který je postavený na příběhu. Tady je krásná éra flashovek. To zmiňuji vždycky na workshopech ohledně self-developmentu, když spousta lidí se věnuje nebo se specializuje na nějakou roli, ať už je to React development, ať už je to Android development, tak je potřeba si uvědomit, že spousta technologií tady byla velice populární, jako třeba ty flashovky, a dneska to už neexistuje, takže není úplně doporučeno se spolíhat na jednu jedinou technologii a specializovat se na jeden jediný sektor, protože se zkrátka může stát, že to ta firma zařízne kdekoliv. Může dojít k nějaký akvizici, že se něco odkoupí, pak se to nějak nechá umřít, ztratí to, nebo to předběhne nějaká zase jiná technologie. Indie hry vznikly až v roce 2005, předtím se tomu neříkalo indie hry, ale k tomu se dostanu až na poslední přednášce, ta je pak věnovaná celá těm indie hrám. iPhone, Minecraft v roce 2000, možná tohle asi špatně, to je 9. Tady to mám špatně. V roce 2012 došlo k eventu, kterému se říkalo Floodgates Opening, kdy Steam najednou umožnil prakticky komukoliv vydávat svoje hry. Do té doby bylo potřeba na to mít nějaké kvalitní recenze a ten trh se pak velice rychle saturoval od té doby. No a dneska ray tracing máme v grafikách, máme tady VR hry, které zažili několik už různých vln, ale je to pořád takový jako nekomfortní a dneska to už tady nemám na tom slajdu, tak vypadá to, že nás čeká krásná budoucnost v podobě AIčkových generátorů a případně AIčkových her, to se ještě uvidí, kam nás to zanese. Teď myslím, že to i s tím blokuje některé ty hry, které jsou vyloženě generované AIčkem, ale uvidíme, co bude za pár let. Tak. Jo. Ne všechny evoluční lípy byly jakoby, ku prospěchu, ale ještě tak před 20-30 lety ty vůbec ten koncept toho hraní her vypadal úplně jinak než dneska. Ono se to vyvíjí jak s těma technologiemi, tak i s tím, že ty hry se snaží oslovit čím dál tím víc lidí, čím dál tím víc generací. Tak samozřejmě už to není záležitost jenom dětí. Nintendo třeba už od začátku se snažilo to nabízet všem těm rodinám, proto spousta těch prvních Nintendo her je takových vyloženě mírumilovných, je to taková ta obýváková zábava, kde se ty hry může zahrát prakticky kdokoliv. Nicméně třeba u písnička tomu tak nebylo. To se začalo prosazovat teprve někdy před 15-20 lety. Herní historie. Tady jsou akorát ukázané ty generace konzolí. První, druhá, třetí. V roce 82 nastal krach průmyslu. Těch arkádovek se najednou vyrábělo strašně moc a trh o to ztratil zájem. V roce 90 tady vznikly, my jsme tomu říkali Vares, ono se to čte, myslím, že Vares. To vznikaly různé skupiny, co krekovaly hry. Tady přišla firma 3DFX, která přišla s 3D akcelerátory, pak to převezla Nvidia a od té doby všechno běží v shaderech prakticky. Twitch streamovací platforma 2011 a tak dále. Tady bych úplně nezabíhal do detailů, ale ještě jsem chtěl mluvit o tom, o té historii v rámci České republiky. Ono totiž, společnost měla poměrně zvláštní takový, převažovaly spíš negativní názory ohledně toho
hraní počítačových her. Tady je třeba záznam roku 85. Ten zrovna měl, tady bylo pár pozitivních komentářů. Kdo z vás zná Františka Fuku, tak tohle byl jeden z jeho prvních výstupů, když ještě studoval Gimple. Vidíte, dcera hraje právě velmi jednoduchou hru, která není tak komplikovaná jako ta, kterou jste viděli na začátku, ale je to hra, kterou ona si sama sestavila, to znamená, že musela si udělat program, který tuto hru vlastně ovládá. Takže vlastně nejde o samoučelné hraní, ale podle Komenského zásady škola hrou si uživatel, zvláště mladý člověk, učí zacházet s tím počítačem, učí se mu porozumět, že? Myslím, že František Fuka mi potvrdí, že vlastně počítačové hry jsou takovým tím prvním stupínkem k tomu, aby si uživatel počítače začal toho počítače všímat víc, aby ho dokonce měl rád. Je to pravda, Františku? No ano, a tak ty hry pomáhají rozvíjet nejen třeba rychlost reakcí nebo postřeh, ale také logické myšlení. Tak to byl rok 85. V roce 98 vznikl první český seriál Gamepage, který se zabýval vyloženě hrama. A je zajímavé, že ve velkém množství těch dílů se vždycky ty moderátoři ptali těch lidí, jednak jestli hrajou počítačové hry, co říkají na ty takové ty násilné počítačové hry, jestli to může v člověku zanechat nějaký trauma například a podobně. V roce 99 vznikl. Posledním exponátem v naší dnešní galerii je stránka s provokativním názvem Kultura kriplů, která vznikla jako reakce na stejnojmenný článek v časopise Reflex, jež nás všechny, myslím tím počítačové hráče, de facto označil za duševní kriply. Stránka představuje svět z pohledu počítačů. To byl článek, který vyšel v Reflexu, pak se objevovaly, nebo ty názory se pak prolínaly většinou těma komerčníma televizema. Tam ještě výstup s Lábusem, co tvrdil, že někdy počítač neměl, to je rok 2000, myslím. Dobrý den. Posaďte se u nás. Děkuji. A já vás hned vyspovídám. Prosím. Máte doma počítač? Nemám počítač, ne. A jaký máte vztah k počítačům? No, tím, že nemám počítač, tak asi jako k pěstování žampionů vám řeknu, nebo ne. I když teda samozřejmě může se stát, že počítač časem si třeba i koupím, no. Já se před moderní technikou nějak neuzavírám. Nikdy neříkej nikdy. No. Takže ještě v roce 2000 spousta lidí počítač neměla. Ten důvod, proč Češi jsou národ hlavně PCčkařů, je právě v tom, že v 80. letech tady počítače skoro vůbec neexistovaly. Byla to záležitost několika málo nadšenců. Na začátku 90. let byly počítače nesmírně drahý, takže až někdy kolem toho roku 94-95 začaly objevovat tu a tam. Myslím, že na základce někdy v roce 96, když se tenkrát učitelka ptala, kdo má počítač, tak asi 2-3 děti se přihlásily z 25, takže až někdy na konci tisíciletí v podstatě začala být mainstreamová záležitost. Tak, to byla takový rychlej průřez historii počítačových her. A teď se podíváme na nějaký základy o herních mechanikách. Takže máme tu další definici. Zase, není to vytesaný do kamene, těch definic je spousta. To, co vám tady budu říkat, tak se opírá o knížku jak Theory of Fun a Art of Game Design. To jsou dvě knížky. Já to pak ještě podívám se, jestli všechno je v pohodě. Jo, nahráváme. Theory of Fun je knížka, která je psaná, už jsem to říkal minule, dost složitým jazykem. The Art of Game Design naopak, tak ta je zase víc technická. Záleží pak, pokud se budete chtít do nějaké knížky pustit, tak která z nich vás osloví, já vám ještě potom obě dvě nazdílím na Discordu, aspoň jenom názvy a linky, případně na Amazon, pokud byste si to chtěli pročíst nebo koupit. Teď se podíváme na ty definice. Takže první definice, emergence. Ví někdo, co to je emergence? Když řekneme emergentní hra, to oni jsou dva takové koncepty. Máme emergentní hry a progresivní hry. A od toho se pak odvíjí ten celý gameplay. Emergentní hra obvykle je hra, která nabízí komplexní chování, ale který vychází zároveň z jednoduchých pravidel. To je třeba Game of Life, simulátor buněčního života, tak máte několik jednoduchých pravidel a výsledku ta hra vám umožňuje
umožňuje nebo poskytuje vám minimum omezení. Například Minecraft je taková krásná emergentní hra. Většinou to jsou sandboxy, hry, ve kterých se můžete dělat, co chcete. Opakem jsou lineární hry, kde naopak třeba ani nemůžete nakonec mapy, nebo ta mapa je nějakým způsobem omezená, jakým způsobem se můžete pohybovat, jako jsou hry typu Half-Life nebo Doom, tak tam nemáte otevřený svět. Ve hře Tomb Raider ho máte napůl otevřený, máte tam různý huby, po kterých se můžete pohybovat, ale taky tam jsou určitý omezení. Že emergentní hra je o tom, že obvykle jednoduchý pravidla vám dali k dispozici nějaký projev nějakého komplexního chování. Je to hra, která nabízí větší svobodu hráčům, ale hůř se designuje, protože tam dochází k událostem, které ty designéři nemohli dopředu předvídat. Opakem jsou progresivní hry, to jsou adventury, jsou typický příklad progresivních her, tam se všechno tak nějak outlinovalo, tam je všechno ve scénáři a ten hráč očekává se, že ten hráč se bude chovat tak, jak ty designéři očekávali. Tam takový krásný video ze myslím, že to je ze Starfieldu. Jakým způsobem se můžou teoreticky hráči chovat? When I'm playing, I generally go crazy. I definitely go like the more piracy routes. I want to take over ships. I'm going to board ships. I'm like, this is now mine. I steal all the sandwiches and put them, you know, in my cargo hold that I have specifically for sandwiches. I don't want to play the hero, but I want to go out and just start taking things from people as quickly as possible. Takže to bylo sbírání sendvičů. Mohli bychom to nazvat emergentní složkou hry, bo že ta hra vůbec umožnila něco takového. Gameplay. Co to je gameplay? No, úplně ne. Prosím? Může to být zážitek, ano, to tam určitě patří. Zážitek. To jsou pravidla mechanik, nebo pravidla a mechaniky. Můžeme to tak říct? Nějaká část jako musí interagovat s tou hrou, jakože pozorká všechno, co nejsou ty kapsany, nebo tam asi bych jako... Můžete mít třeba hru, která má dost špatný mechaniky a vyloženě dobře vybalancovaný gameplay. A pak jsou třeba hry, které mají tak jako nic moc gameplay, ale zase dobře vybalancované mechaniky, nebo dobře navržené mechaniky. Krásný příklad je Far Cry, která... Například, jestli jste někdo hrál Far Cry 2, tak Far Cry 2 byla hra, ve které jste mohli klidně odstřelovat lístečky ze stromu, že tam byla ten stupeň interaktivity, tam byl poměrně komplexní. A ve Far Cry 5, tak tam jste ani nemohli střílet přes dřevěný plot, protože to zkrátka nebylo naimplementovaný. A ta hra získala takový jako trochu kontrastní hodnocení, protože ona měla zajímavý příběh. V něčem to nedotáhla úplně do konce, ale měla lepší hodnocení než ta dvojka, aspoň na některých portálech. Že jedna z těch her měla zajímavé mechaniky, dobré mechaniky, ale z hlediska gameplaye to tak nějak zaostávalo. My bychom si to mohli definovat jako nějaký ten způsob té interakce. Jak se ten hráč může rozhodnout, nemusí to vůbec předpokládat ten designer, to je zase další věc. Je to o tom, jak ten hráč s tou hrou interaguje. Jak ten hráč tu hru používá, co mu vlastně dává. Může to být ten zážitek i z toho hraní, že ten hráč u toho i bude z toho mít nějaký emoční zážitek například. Tak, mechaniky. To je hodně těžký si vydefinovat a těch jsou dokonce definice, které si tak trochu kontradikují. Když jsem tady měl 3 roky nebo 2 roky zpátky jednu zvanou přednášku od kamaráda z Turecka, tak on ty mechaniky prezentoval úplně jinak. On striktně rozděloval mechaniky a pravidla. V těch knížkách, ze kterých jsem vycházel já, tak ty pravidla jsou pod těma mechanikama, jsou součást těch mechanik. Některé ty knížky nebo různý
různý směry, které se týkají teorií, řekněme, vývoje počítačových her nebo designu počítačových her, tak ty mechaniky definují svým vlastním způsobem. Že rozdělují mechaniky a pravidla a někde se zase ty pravidla slučují pod ty mechaniky. Takže mechaniku si můžeme definovat jako soubor nějakých interakcí mezi hráčem a hrou. Je to něco, co ten designer ale musí navrhnout. Další věc, kterou jsem nezmínil, tak je rozdíl mezi vývojem a designem. To mi taky říkal Mehmet tenkrát, že když přišel do České republiky, tak první věc, co ho zarazila, když měl s někým diskuzi ohledně herního vývoje, že spousta lidí zaměňuje herní vývoj a herní design. To jsou úplně jiné disciplíny. To si pak taky někdy řekneme, až bude řeč o herním designu, jaký tam jsou náležitosti. Každopádně ty mechaniky, tam je to hlavně o těch interakcích, co ten hráč v té hře může vůbec dělat. Když si koupíte deskovku nebo nějakou karetní hru, tak mechaniky, to je to, co najdete v tom manuálu. Než tu hru začnete hrát, tak si prostudujete takovou tu brožurku, abyste vůbec věděli, kolik rozdáte žetonů, kolik rozdáte figurek, kolik tam máte kostek, tak ty mechaniky, to je to, co najdete právě tady v té brožurce. Pak máme systém, to si vydefinujeme dneska, ale budeme to potřebovat až možná na třetí, čtvrtý přednášce. To jsou různé interagující skupiny herních elementů, které spolu nějak souvisí. Můžete mít třeba nějaký aukční systém, který funguje ve WoWku, můžete mít spoustu různých systémů, který tvoří nějakým způsobem součást té hry. Dialogový strom taky se může považovat za systém, nebo systém levelování, expení, inventářový systém a tak dále. Tak, level. Co to je level? No, určitě bychom to takhle mohli definovat. Rozdělit na logické jednotky. No, to je zase otázka, jakým způsobem bychom to definovali. Těch levelů je taky víc. Máme, že jo, levely jako číslo, který máme třeba v tom avatarovi, což je nějaké číslo, který mi potom podle kterého se určují nějaké zkušenosti, skilly, případně nějaké ty staty, jak se tomu říká. To jsem si neuvědomil, když jsem to psal. Level bychom mohli definovat jako topologickou strukturu, což je ten fyzický level, ve kterém se hráč pohybuje. Tohle je z hlediska toho herního prostoru. A jak jste říkal vy, tak můžeme level definovat i jako nějakou jednotku, podle které se pak stanovují schopnosti nebo nějaké různé vlastnosti toho herního avatara. V tomhle případě o tom mluvím jako o topologické struktuře a je to zase záležitost designéra, nebo level designéra, který potom určuje, jakým těm výzvám bude hráč čelit. O tom jsem právě mluvil, že to může být jednotka, to tam možná potom ještě přidám. Nicméně, když mluvíme o level designérovi, tak vždycky mluvíme o člověku, který vytváří to prostředí, ten level. Obecně ten koncept levelu vznikl díky tomu, že když ty hry ještě zabíraly pár kilobajtů, nevyšly se na tu cartridge celou, tak abyste mohli přepínat různé barvičky, různé prostředí, tak se nejdřív načetla do paměti část té hry, což obvykle bylo právě rozdělené na levely. Když třeba v Commodoreu jste měli kazeťák, tak tam jste museli načítat asi rychlostí 200 bajtů za vteřinu ty jednotlivé levely. Tím pádem se ta hra potom takhle strukturovala. Co se týče toho level designu, tak můžete mít hru, která je vložně jako úžasná, má úžasný gameplay, ale má mizerný level design. Krásný příklad jsou takový ty různý custom mapy pro hru Doom, nebo obecně pro jakoukoliv hru, která je modovatelná, tak u spousty takových příkladů narazíte na celou řadu odstrašujících levelů, jak vlastně ten level design nemá vypadat. To se pak taky někdy ukážeme, jak by byl třeba Doom vypadal, kdyby ho dostal do rukou špatný level designer. Což se taky stalo u epizody 4, Dooma jedničky, tak na tý pracovali 4 designéři a nenavazuje to logicky ani na sebe. Byla to epizoda, která byla přidaná až později v další verzi. Myslím, že někdy až rok potom, co vydali Dooma jedničku. Tak, základní herní prvky. Takže mechaniky, soubor interakcí mezi hráčem a hrou.
Game Hook, to je taky, takový designerský pojem. Game Hook to je, když hrajete nějakou hru, ta hra vás nějakým způsobem osloví, tak Game Hook je to, o čem si pak s ostatními povídáte. Že když tu hru hodnotíte, že se vám něco líbilo nebo nelíbilo, tak obvykle vždycky zmíníte ten Game Hook. A když tam ten Game Hook nebude, tak z toho bude úplně jiná hra. Nebo ta hra ztratí třeba 50% svého potenciálu. Co je třeba Game Hook v Doomovi? Tuší někdo? Brutalita možná? No. Ano. Gunplay. Nesmírná, vyloženě. Ano, dynamika. Třeba na tom je postavený Doom Eternal, že tam člověk nemá chvilku odpočinku. Že tam, když se třeba u Half-Life, tak tam je to zase jinak. Tam, jednak je tam ta interakce i fyzikální, že když vidíte třeba klímek na podlaze, tak můžete s ním interagovat. Můžete ho nějak, nemůžete ho sebrat v jedničce, ale můžete do něj střelit a on se někam odkutálí. Když to Doom Eternal, tam ani nemůžete střílet přes sklo. Tam zkrátka se tyhle věci neřešily a hráči si toho ani nevšimli právě proto, že ten Game Hook byl jinde. Ty mechaniky ještě můžeme dělit na několik částí. Prostor, objekty, akce, pravidla a o tom si řekneme něco ještě za chvilku, teď se budeme ještě věnovat tady těm základním prvkům, takže máme mechaniky, máme příběh, případně ještě můžeme mít lore, což je zase taková, řekněme, nadmnožina, tam jsou ještě různé frakce, různé kulturní závislosti, příběh to je taková jako minimalistická verze, kde máme nějakou sekvenci. Můžeme to i větvit, ale dochází tam k nějakým událostem, ty události na sebe můžou nějak navazovat a odehrávají se v té hře. Nebo se můžou vyskytovat i úplně mimo hru. To byl třeba případ i toho Duma, že jste spoustu věcí měli vysvětlených v nějakých těch brožurkách, nebo i v případě WoWka máte Wowpady, spoustu věcí se můžete dozvědět i mimo tu hru. Pro mě je lore něco mnohem komplexnějšího, že tam máte pak větší množství postav, budujete nějaký svět, příběh může být komornější. To je součástí hry. Mně přijde, že lore je takový to, co je jako v pozadí. Aha. Příběh je to, co se vyloženě děje v té hře, jako co, s čím já jako interaguji. A když je to někde v nějaký brožurce a já si to můžu přečíst, když chci, tak mi přijde, že to je ten lore, jako, že to je nějaký pozadí, co možná jako že tu hru dá do kontextu, ale jako vlastně jako můj zážitek z té hry se změní jako jenom jako do jisté míry, když to nebudu znát. Já si přiznám, že já jsem to nikdy nehrála, takže já nevím, jak moc by se to přijde, že to, co tady říkají kolegové, dává smysl. A kdybych třeba měl nějakou dystopickou hru, tak to, že ta hra se odehrává v nějakém dystopickém světě, to by byl pro mě asi lore, že to je vyloženě nějaký svět, který má nějaké vlastnosti, došlo tam k nějakým událostem, ale třeba i příběh té hlavní postavy, která je spjatá s tím hráčem, který je ale upozaděný, tak to už je zase pro mě část toho hlavního tématu, nebo toho hlavního příběhu té hry, nebo toho, teď nevím, jak se to říká, ta hlavní příběhová větev, ta linie, podle které se tohle odehrává. Jo, že lore je něco je nad tím. To je ten rozdíl v tom asi říct, že lore je setting, že prostě jo, jsou jo. Pravidla toho světa, ve kterém stojí, že to je prostě něco a příběh je prostě něco, co musí splňovat ty pravidla, ale co to není něco. Že příběh je ano, je prostě nějaká část. Můžeme se třeba shodnout, že lore je tak nějak jako velice tenká hranice mezi, no, že když máme příběh, který si tak nějak ještě rozvíjí, tak to, co je nad ním, je ještě nějak, že to pak plynule potom postupuje do toho lore. No zase fakt, že ty starší příběhy z těch předchozích her nějaké série jsou už lore. Jo, jo. Fakticky. Můžeme to třeba prostudovat do příště? Nebo kdyby si to... To záleží zase, kdyby příběh té postavy nebyl jako důležitý pro tu hru, tak je to taky jenom lore, že jo. Když jako třeba ten, jako, když bych třeba měla jako střílečku a jako, teda, střílečky nehrou, že to je špatný příběh, ale jako, že měla bych nějaký jako background, že prostě ten hlavní postava je třeba, já nevím, veterán z Vietnamu, ale jako nikdy to v tom, že jako nebude zmíněný. Mně se tam líbí to slovo background. Tak je to, že když bychom mluvili o backgroundu, o něčem, co není
není to primárně fokusem té hry, aby jsme to mohli pojmenovat jako lore. Ale kdyby to byly třeba, kdyby to byla storka toho hlavního hrdiny, která ale není součástí té hry, to už je zase podle mě příběh. Ta hra je, pro mě je ta hra celá, tak no, tam ten příběh skoro ne, je tam velice minimalistický. Tam je to celý o tom, tam je to celý o tom prostředí. Ještě příběh doma potom. No, aby jsme to ještě, kolik máme? Máme 12 let, tak to ještě pak můžeme probrat klidně o přestávce nebo ještě příště. Abych se ještě rád dostal dneska nakonec. Už takhle máme trochu sklus. Estetika. Zkrátka, jak hra vypadá, jak zní, co ten hráč u toho prožívá. Tohle je velice subjektivní záležitost. Estetika. Můžete mít hru, která je víceméně dobře vybalancovaná, má krásné mechaniky, všechno tam tak nějak dává smysl, ale na hráče to působí divně. Nebo ten hráč se v tom necítí třeba komfortně. Nebo je tam špatná hudba, nebo ta hudba zkrátka, ta hudba se těm hráčům nelíbí, nebo větší množství hráčů. Technologie. To jsou ty všechny náležitosti technické, díky kterým ta hra funguje. Může to být i výběr engineu, může to být výběr, jestli to bude 3Dčko, 2Dčko a tak dále. A pak tam máme cíle. Jo, ty cíle jsou navíc. Kdo z vás měl VHSko, tak jste možná mluvili o těch prvních čtyřech elementech. Aspoň takhle to v těch slidech je. S tím, že někde se k těm herním prvkům ještě řadí cíle. To jsou ty milníky, které mají hráče motivovat. A tohle je třeba věc při návrhu, se kterou se dá celkem dobře hýbat. Technologii si musíte zvolit na začátku, je poměrně těžký potom tu hru zmigrovat na jinou technologii. Estetika, to je to, co je dobře vidět, ale je to velice subjektivní záležitost a cíle s těma se dá víceméně nejsnáz manipulovat. Že pak můžete třeba vytvářet kampaně, můžete předělat komplet celý level, ale technologie, estetiku, ta se mění velice těžko. Tady je to jenom tak znázorněný, to, co je víc viditelný, když hrajete hru, tak to co první, co vidíte většinou z traileru nebo z nějakého teaseru, tak je právě ta estetika. Protože gameplay to poznáte až na vlastní kůži. Málo kdy ten gameplay je celý viditelný z nějakého traileru. Takže máme tady 5 elementů, s tím, že ty cíle jsou tak trochu navíc. A ty mechaniky se dál ještě dělí na prostor, pravidla, akce a objekty. Takhle si to můžeme vyjmenovat, protože pak s tím můžeme tady v tom kontextu pracovat. Tak, mechaniky, faktory, to je zase typický příklad sandboxové hry. Dvourozměrná top-down pohled. Co se týče příběhu, tak můžeme mít lineární příběh, může se nám ten příběh větvit. Můžeme mít různý ještě události na pozadí, třeba i sidequesty. Pak můžeme mít příběhy, za které si musíme zaplatit. Ta firma vůbec, ona ten princip pay to win, ona se začala už v 90. letech, ale je v trochu v jiném kontextu, protože když byla nějaká firma úspěšná v 90. letech, tak Electronic Arts si většinou odkoupilo a rozpustilo, jakoby, že si je zaplatili vlastně za likvidaci té firmy a ty developery potom nějak tak absorbovali ty ostatní týmy v Electronic Arts. Pak máme ještě příběh, který je tak nějak jako ustřižený, což taky myslím, že někdo z těch hlavních vývojářů tenkrát říkal, že tu trojku neudělali z toho důvodu, že už je tak obrovský očekávání, že se radši pustili do prequelu, než aby pokračovali na ten, navázli na tu Half-Life 2. Takže máme celou řadu různých jako příběhů, celou řadu různých způsobů, jak ten příběh koncipovat a samozřejmě klíčový, aby ten hráč se v tom nestrácel. To byl případ takových těch různých knih z 19. století, kde si čtenář musel dělat výpisky. Většinou se to týkalo těch ruských knih, které měly třeba 100 až 200 postav. Vojna a mír třeba, tak ta měla taky asi. To teda nebyla od ruského spisovatele, myslím, ale musel si u toho čtenář dělat výpisky. Tak, jo. Gordon nám chtěl něco říct, ale nemůže, protože neumí mluvit, takže se posunem dál.
Estetika, tohle je hodně zajímavá hra Inside od firmy Playdead, která vytvořila i hru Limbo, je to takové, řekněme, i duchovní nástupce. A tohle je hra, která se zaobírá jednak těmi barvami v tom prostředí a zvuky. Není tam prakticky žádný dialog, všechno to jsou takový různý ambientní zvuky. A když se podíváte, tak to aplikuje princip takzvaných dvou barev, že v těch prostředí máte většinou dvě barvy, které jsou v kontrastu a umožňují vás fokusovat na nějaký objekt, tady v tomhle případě je to na tu hlavní postavu. O tom si pak něco řekneme až v rámci nějakého třeba minitolku, taky na to ještě mám připravených pár materiálů. Technologie Raspor od Willa Wrighta, který díky ní úplně odešel z průmyslu herního. Will Wright byl člověk, který vymyslel i SimCity. Je to hra, která nebyla špatná, ale bohužel to očekávání bylo mnohem, mnohem větší díky tím různým oznámením na těch konferencích, co tenkrát ta firma dělala. Takže byla to hra, kde jste si mohli sestavit vlastní příšerku, což na roku 2008 bylo poměrně pokrokový. Tady jste ji mohli třeba přidat další končetiny, ona je opravdu uměla používat, ale nabízeli, že tam bude i nějaká návaznost na biologii, na vyloženě teorii evoluce a podobně, což se nestalo, takže ta hra tak nějak upadla v zapomnění. Cíle Vovko například, máte různý sidequesty, máte různý dějový linky. Byste přidali, tohle je třeba hra, kde velice jednoduchým způsobem můžete přidat úplně nový cíle, úplně nový questy, že tam zkrátka přidáte nějakou postavičku a pomocí jednoduchých procesů tam do toho příběhu včleníte další podpříběhy. Tak když se podíváme na Space Invaders, byla to první hra s highscorem. Ten příběh, to je třeba příběh, který byl na plakátu. Ty hry tenkrát nemohly zobrazovat nějaký větší kusy textu, takže jak jste měli ten arkádový stroj, tak na těch polepech, na boku jste se mohli dozvědět, o čem ta hra vlastně je. Co se týče estetiky, měli jste tři druhy nepřátel. Technologie, byl to hardware, který byl navržený přímo pro tu danou hru. A co se týče cílů, nejvyšší možný score survival mode, to je všechno. Takže poměrně na tu dobu přelomová hra, nicméně z dnešního pohledu je to velice primitivní hra, která má jednu jedinou scénu a je to arkádovka, kde cílem je dostat co nejvyšší možné score. Což mimochodem, kdybyste to high score dali pryč, tak najednou ty hráči ztratí spoustu ty motivace, protože už nebudou mít možnost třeba se porovnávat s ostatními lidmi. Jedný z těch knih, myslím, že to byla ta Art of Game Design, tak tam autor dokonce zmiňoval čtyři různý druhy hráčů. Achiever, Explorer, pak byl Destroyer a Socializer, různý typy hráčů, kteří v těch hrách hledají různý typy gameplay a jsou hry, i které se specializují právě na jednak na ty jednotlivé archetypy, tak i na jejich kombinace. V té době to nešlo, v té době zkrátka ty hry opravdu byly jenom o tom čistém arkádovém hraní. Tak, co se týče Duma, mechaniky, levely, pasti, powerkity, klíče, dveře, výtahy, celá řada mechanik, které se spíš týkaly toho level designu. Mohli bychom říct, že to, že nemůžete přebíjet, že tam máte pořád ten počet nábojů, který máte tady v tom rohu, aniž byste přebíjeli, takže že to je taky nějaká mechanika nebo pravidlo, které se týká mechaniky toho boje. Ten příběh, částečně jste ho mohli vidět na takových screenech, když jste dokončili část levu nebo epizodu, ale nikoho to tenkrát nezajímalo. Všichni chtěli jenom hrát tu hru, nikdo ani nevěděl, co tam bylo napsané. Estetika, level design na tu dobu naprosto přelomový, o tom taky někdy ještě bude řeč. A technologie pseudo 3Dčko s perspektivní korekcí, jestli tam měli korektně zkreslenou perspektivu. Když to porovnáte s Wolfensteinem, tak tohle byl další článek v tom řetězci těch pseudo 3D engineů. Co se týče cílů, tak to bylo velice primitivní. Zkrátka jste museli pokořit všechny levely. Začal se o toho pak opírat i speedrunning, kde ty cíle jsou trošku jiný. Speedrunneři v těch hrách, nebo ta jejich představa toho hraní je osekaná na to nutný minimum, aby opravdu tu hru dokončili v co nejrychlejším čase. O tom si taky ještě něco povíme někdy. Jo, takže to byl Doom. A
Baba Is You. Zná někdo tu hru? Super, já vám ukážu ještě video. O čem ta hra vlastně je? Je to hra, jo, mám to tady. Až se tam teda nějak proklikám s tím joystickem, nebo s tím gamepadem. Tak, je to hra, kde hrajete za nějakou postavičku a vy musíte skládat různý slova. Tady například máme slovo Wall is you, což znamená, že v tomhle kontextu vy můžete hrát, nebo hrajete za tuhle zeď. Tak, teď jsme přesunuli slovo flag sem, tím pádem z nějaká kombinace slov flag is stop, tím, a což znamená, že ta vlaječka teď funguje jako barikáda, nemůžeme se přes ní dostat, protože nás zastaví. Teď přesuneme další slovíčka, dostaneme kombinaci flag is win, tím pádem stačí se přesunout k tomu praporku, k té vlajčce a dostanete se do dalšího levelu. Takže je to puzzle hra, ale velice šikovně navržená, poměrně netradiční mechaniky obsahuje a přitom má velice skromný design. Když se podíváte, tak skoro všechny sprajty mají jenom tři okýnka nebo tři animace. Možná tři nebo čtyři, některý dvě. Kdyby to bylo bez animace, tak by to vypadalo úplně jinak. Takže rule-based progrese. Je to sice progresivní hra, protože má pevný level design, ale díky tomu, že tam můžete kombinovat různý slova, tak ten hráč ten level může dokončit způsobem, který by vůbec ty designéry nenapadlo. Příběh sice nemá, ale autor té hry na jedné z těch GDS konferencí říkal, že spoustu lidí mu psalo maily, že se s tou hrou jako tak nějak ztotožnilo osobně, byť teda neměla příběh. Máme tu pixel art a co se týče technologie, tak předdefinované logické operátory právě, které umožňují přepínat ten kontext. Že hrajete tady za tu postavičku, pak můžete hrát za nějaký random objekt, pokud z toho postavíte to slovo. Tady máme třeba Baba Is You and Sing. Teď přesně nevím, co znamená Sing. To znamená, že na těch loužích vlastně umře. Jo. Takže kdybychom tohle dali pryč, tak můžeme přes louži? A způsob, jaký vám ta hra ty mechaniky představuje, je velice, velice takovej... Není tam strmá učící křivka. Postupně vás učí ty mechaniky a postupně vám předkládá ty kombinace, takže není problém bez jakýchkoliv znalostí dokončit první třeba 10 levů, než se skutečně zaseknete na něčem komplikovanějším. Tak, cíle zase pokořit ty levely. Tak, části herních mechanik. Takže prostor máme. Já ještě se vrátím zpátky, jenom v rychlosti, aby bylo jasný, o čem budu mluvit teď. A to musím proklikat takhle složitě. Takže, vyjmenovali jsme si tady ty čtyři části, nebo pět, vlastně čtyři části, s těma mechanikama, ale velice jednoduše. A teď se ještě podíváme tady na ty podmnožiny těch mechanik. To znamená prostor, pravidla, akce a objekty. To by se měli stihnout za 5 minut. Takže prostor. Prostory, které existují v té hře. Může to být třeba prostor, ve kterém se nachází ten hráč. Může to být potom i minimapa, kterou sledujeme, aby jsme věděli, kam máme jít. Objekty, všechno, co vidíme a s čím případně můžeme manipulovat. To je to, co prostě tam pak házíte do těch s dropdownem do toho editoru. Akce, proces, který mění stav hry. Ne nutně, ale většinou v závislosti na vstupu od hráče. Můžete mít i nějaké spontánní události, náhodné události, změnu prostředí, změnu denního období, ročního období. Západ a východ slunce a tak dále. Pak pravidla, co popisují herní omezení, následky jejich porušení. V podstatě, jakmile máte nějaký 3D svět, tak musíte řešit, čím ten svět obehnat. Jestli vodou, jestli tam bude nějaká nekonečná zeď, co vlastně, jak ten herní svět bude končit.
V Doomovi Eternal je to velice jednoduchý. Tam, když se dostanete mimo herní mapu, nebo mimo tu povolenou herní mapu, tak prostě umřete, aniž byste, není tam ani fall damage, zkrátka vás to restartuje. Máte tam fade out a restartuje vás to na předchozí checkpoint. Ale vždycky je to takový evergreen u těch 3D her, že musíte řešit, co se bude odehrávat, jakým způsobem znemožnit hráči, aby se dostal mimo herní mapu. Tak, ukážeme si to na hře Pong. Co máme za prostor ve hře Pong? Dvourozměrné hřiště. Takže nějaká 2D scéna. Objekty? Loptička, palky a stěny. Míček, mm-hmm. Palky a stěny. Mm-hmm. Míček, palky a stěny. To tam dokonce nemám, takže ještě stěny. Dva hráči a skóre bychom taky mohli považovat za objekt, i když s tím nemůžeme interagovat napřímo. Akce. Co můžeme dělat? Můžeme se pohybovat. Máme tam jeden stupeň volnosti, to znamená hůru a dolů. A můžeme uvolnit míček. To je, když nám ten míček spadne a my pak začneme, tak můžeme tlačítkem pak ten míček uvolnit. To znamená, že se s ním někam dostat a tlačítkem ho uvolnit. To se záleží na implementaci, ono taky těch implementací byla celá řada. I ty arkádové stroje se trochu lišily. Pak tu máme několik pravidel. Jaký například? Je tam jedno takové fyzikální pravidlo? Jednoduchý? Mhm. Takže jednak má konstantní rychlost, nezrychluje. Potom úhel dopadu se rovná úhlu odrazu a hráč dostane jeden bod, pokud druhý hráč ten míček nechytne. To znamená, ten míček nebo ten pixel, ten čtvereček mu spadne mimo tu herní plochu. A je to zvláštní, ale je tam 11 bodů, takže kdo dostane 11 bodů, tak vyhrál. Aspoň v té prvotní implementaci. Je to klasický ping-pongu, tam taky 11. U ping-pongu? Já jsem ping-pong hrál akorát během bakaláře a pak jsem to rychle vzdal, takže to lešlo mimo mě, ale jasný, dává to smysl, no, jestli je to podle ping-pongu, tak tam je těch 11 bodů. Takže máme 4 pravidla, pár akcí, objekty, prostor a tohle, protože ta hra je fakt jednoduchá, tak tohle definuje komplet celou tu hru. Tyhle ty čtyři elementy. Tak, co jsme si to dneska vlastně řekli? Takže něco málo o definici her, něco málo o historii her, tak jsme si jmenovali pojmy jako gameplay, mechaniky, emergence a progrese, to jsou poměrně důležitý pojmy, už jenom z toho důvodu, že pak uvažujeme, když vytváříme nějakou hru, jestli je emergentní, jestli je spíš progresivní, jestli chceme tomu hráči umožnit větší svobodu nebo ne. No a pak jsme si popsali základní elementy hry, takže herní mechaniky, to je asi všechno. Základní elementy hry, herní mechaniky a ještě části těch herních mechanik. Tak a na závěr tady ještě mám hlášku z Half-Life'a. Přiznávám, že pravděpodobnost rezonanční kaskády je nesmírně malá. Tak. Příště se budeme věnovat herním engineům, to si ukážeme něco málo z historie herních engineů a pak už se budeme zaobírat těmi techničtějšími záležitostmi, to znamená, ten herní engine si rozebereme, z jakých částí se skládá a jestli bude příště čas, tak si můžeme dát i pak nějakou 5-10 minutovku, nějaký off-topic na konci příští přednášky. Tak jo, já vám děkuju za pozornost.